No, Když jsme u krádeže. Ahoj, jen ti chci říct, že jsem si všiml, že na TikToku, na TikToku účet s názvem Modern Page ti krade tvé videa a bez žádného tvého označení je zveřejňuje. Mě to dost seré a vím, jakou si s tím dáváš práci a pak to někdo dává celé na tt. Uh, upřímně by mi toho nemohlo být víc jedno, takže... A uh, nice. To já si taky neuvěřím. Hrál jsem si s ke Balíškem a v ten moment někdo zazvonil od... Ale podívám se, doufám, že to má aspoň nějaký views. Doufám, že to má aspoň views. Jestli ne, tak budu zklamaný. A energetáky, prej jsou děsně. Kamu, zase mi vole, bomba sudek, já se posedu. Jo, vidím. John Marianek je aktuálně nejrychleji rostoucí český youtuber. Přitom ho ještě dva roky zpátky, polovina scény... Proč <laughs> má ty 100 emojis? Kámo, děláš si prdel, to aspoň když ty videa kradeš, nemůžeš dát do ten odporný vole filmu Watermark, to si děláš ne. Kámo, ale tak jako, když to kradu, tak aspoň pořádně. Žužuária, ty vole. Jaj. <laughs> Co to prostě je? Tady je jeden z... A zas, Watermark. Nevím, to je se tady chytil, akorát ten Mariánek. John Mariánek je Kradeš něčí práci, jo? Kradu nebo mu ještě pomáhám ke sledovanosti? Neměl, neměl hlouposti. To je čistá závist. Kamo, co to blud vofluje? Co to blud vofluje? Že nevím, piš si, co chceš, já nikomu nic nekraduje vidět, kdo je autor a každý to ví? No ne, neví. <laughs> ne, neví, opravdu mě lidi nepoznají jenom podle hlasu. Hele, já upřímně fakt jako nemám problém, když někdo reuploaduje můj content, jo? Já si jsem vědomý toho, že to je free reklama, že to jsou free views, že to je free dosah, já si toho jsem vědomý, je mi to jedno. Kdybys byl té lásky a nenahrával to s tím odporným filmora Watermarkem, tak bych byl mnohonásobně šťastnější. <laughs> A kdyby tady třeba bylo napsaný původní video, je to kanál dvojtečka 2BG nebo něco, tak by to taky bylo fajn, ale ta Filmora mě možná mrzí víc, to mi jako, to mi drá, to mi, to mi, to mi užírá. Větší servery u nás mají vážný problém, nepřichází noví hráči a ti aktuálně nemají moc důvodů. A hlavně, ne, jako nejzajímavější na těchhlech pagech je, že tenhle týpek pravděpodobně bude nějakou chvíli tak jako reuploadovat videjka. Počkáš, bude mít dost jako followerů a přejmenuje se. Přejmenuje se na něco jiného a bude dělat, jakoby nikdy žádný reuploady nevznikly, že jo. To je na tom nejvtipnější. YouTube v pravidlech. Beef restu comment. Uh -huh. 12k žádný comment. Proč je tam sensitive content? vítejte u nového videa. Aha, to není moje to není moje video, aha. A? Je tady No si to si to ten pocit. A proč mi takhle někdo nekrade reakce? Za kterých nedávám žádnou cenahu. Von <sík> TikTok nějak omezuje videa na 4 minuty, nebo proč je to katlí vždycky ve čtvrté minutě, ale jako specificky 4.09? Kamo, reálně, i kdyby si to nahrál přes záznam obrazovky na telefonu, tak tě to vyjde líp, než tam mít ten film Walter Mark, ten je neuvěřitelný. Tady je jeden... A u ho taky nejsou komenty, okej. Okay. Kterou tohle video... GG Alkane. A to je všechno. Hm. John Marianek je aktuálně nejrychlejší. Dej prosím pryč ten odporný filmora Watermark. 10 minut max je na TikToku. Už to rozděluje na dva párty Nebo jako já to chápu, ale většinou ty druhý párty nemají ani nějak moc views. Jako to, no dobře, ten Minecraft velká výjimka, ale jinak to nevypadá moc efektivně. A počka, proč je? Kde jsou slavní YouTubeři dnes? Jenom část druhá. YouTube pravidla. Kdy part jedna? Bro prostě nenahrál part jedna. On <laughs> prostě dropnul part dva a řekl box <laughs> Co? Asi mu dali part jedna? <laughs> ne. GG. GG Alkade, GG. Jo, hele, jak říkám, mě osobně to nějak nevadí, ok? Jako, jednak je to TikTok a jednak, jak jsem zmiňoval, jsou to nějaký free dosahy je mi jasný, že Borec brzo ten profil asi přebranduje nebo něco, takže... A, takže jako asi tak. Nicméně a většinou, když dělám shorty z videí nebo něco, tak ani v tomhle to moc nevadí, protože já je většinou vždycky pojmu jako dost jinak, než by to byl sestřih z toho videa. A většinou z toho udělám úplně jako jiný video, když to předělávám do shortů, takže... To je, to je záležitost druhá. A fakt, jak říkám, jako jediný, co mě na tom sere ten Filmora Watermark, že to pak vypadá, jako kdybych prostě najmul dementní editory, co prostě nekaj vole Filmora Watermark někde v rohu. A to, že větší s... Já jsem třeba tady mohl být označený můj TikTok. Mně jasný, že se tam do toho popisku nikdo nedívá, ok, ale pro můj, pro můj hřející pocit v srdíčku by to bylo, by to bylo moc fajn. Co je tady jinak ještě za content? Fakta pana Chobotňáka 8. Žádný zvuk, seems good. Vítejte u nového videa. Oh, můj v průběhu let se rybaření stalo oblíbeným koníčkem a sportem pro nespočet lidí na celém světě. No tomu nevěřím, Fizi. GG. Zase žádný zvuk. Co to? What the Vítejte u nového videa. Asi znáte rčení, že každý člověk je jedinečný. Ale kolik... Top 10 největších lží. Film Drákula z roku 1992. Kamkoliv partu má tohle video, to má reálně Borec to udělal celou Netflix sérii. Co Co ještě nějaký moje podobný reuploady, když dám hashtag BG? -e. Čet, já vím, že odboču, ok, ale já si to když tak vydojím zvlášť videjko. Jsou tady ještě nějaký moje Twitch klipy? Proč tady pořád ten wrestler? Imagine, že cápek má na ukradnutém videu 50k views a na dalším ukradnutém videu 50 views. Průměrný TikTok. O, to. Jak můžu v tomhle filtrovat videa? Bigender flag. Aha. Já nevím, podle kterých hashtagů to hledal, protože tady jsem všude já. A vím, že někdo reuploadoval nějaký klipy. Mě zajímalo, jaký tam jsou komenty. Zkus Biget Twitch. Tru, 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 tru. Bigge Twitch. jsem <laughs> zase jenom já? Zkouším dělat nějaký známý československý YouTuber. Jo, tohle jsem viděl, týpek, no já mi zkoušel dělat custom náhledák. Jako je to pěkný, ale... víc klikatelné je podle mě ten původní, ale je to docela pěkný. Ačka, co jsem psal? Skvělá práce, podívám se dnes znovu na streamu, takže... Nebyl jsem na to reagoval. Ale ten klip jsem určitě neposlal, na no, no, no to jsem na 100% zapomněl. To <laughs> je asi schizo. Edit, co má 80 tisíc? Česory, to, the... Čes, sorry, to je copyright, to nemůžu. Big Dejzre, Vita, Matem, Moon. Gamer na kaši. Klede samory. Ok, že to není solo, ale tam jako první, to je požehnání. <laughs> GG, nikdo nereuploaduje ne klipy, zrovna ta věc, kde bych za toho byl i rád. GG, Alka, ne, GG. Jo, no nic, no nic. Ale hele, ve finále, jak říkám, ten reupload videí na TikToku, i, př, i přesto, že by mohl být provedený líp, tak jako ve finále mi to pomůže, že jo, takže, nebo pomáhá v rámci možností, takže nějak extrémně moc mi to nevadí. ALE TEN FILM MORA Dobrý, už se docela jsem odbočil, jdeme se podívat teda na, na toho stejka zpátky.